Hezký den, nám je, pánové, dnes je pátek 5. srpna a od mikrofonu vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včera na trzích v Evropě docela dobrá nálada, vidíte, že nám ty indexy rostly, v Americe to bylo trochu horší, indexy pod tlakem až na Nasdaq, který dostal o desetinku procenta, ale třeba takový S&P 500 ztrácel zhruba půl procenta a Dow Jones klesal o 9 desetin procenta. Sektorově v Americe to vypadalo asi takhle. Výrazně se pohnuli níže, hlavně teda Consumer Staples, Industrials a Energy, s tím, že ten sektor energii ztrácel necelá 3%. No a když už jsme u těch energií, tak se pojďme podívat rovnou na ropu, protože to byl asi jeden z těch hlavních důvodů. Ropa klesla už třetím dnem v řadě. Včera byly zveřejněny v Americe zásoby ropy, které překvapivě rostly o 3,6 milionů barelů. Uh, jsou nějakých uh, řekněme, 6% pod pětiletým průměrem, no a samozřejmě um, ten tlak na ropě souvisí i s tím pokračujícím růstem uh, covid případů ve světě, tak jak se šíří delta varianta, už to zdá se dohnalo i Čínu. Uh, ta zavádí nové restrikce na cestování mezi regiony, včetně Pekingu, kvůli pokračujícímu počtu nových případů covidu je omezována veřejná vlaková doprava nebo přeprava taxi, takže obavy z klesající poptávky ropě po a, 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 a z delty obecně, prostě uvidíme, jaký bude ten další vývoj. Zatím díky očkování se zdá, že přestože rostou rozt, ty počty případů, tak ta situace je stále relativně pod kontrolou, hlavně není tak moc obětí, takže um, asi nehrozí nějaké větší lockdowny, ale určitá omezení jsou zaváděná, to samozřejmě vyvolává obavy a z dopadu na ekonomický růst, poptávku po různých komoditách, včetně teda samozřejmě ropy. Takže tohle budeme samozřejmě dál sledovat. A jinak, když se mrkneme ještě na ty jednotlivé společnosti v indexu S&P 500, tak včera Mezi těmi nejvíce rostoucími Moderna. Te se, tě, te se teda docela dost daří díky Deltě, protože to vypadá, že těch vakcín bude možná zapotřebí více a delší dobu a třetí dávka navíc ještě zdražují vakcíny, takže Moderna teda luxusně v tom, v tom minulém měsíci a teď v srpnu Kdo drží, tak je určitě velmi spokojený, protože ty peníze, které oni dělají, jsou prostě neuvěřitelné. Od, červen, od července, teda od června, 114 pohoda. <laughs> se změnily ty projekce. Ze společnosti, která nevydělávala téměř vůbec nic, v 2019 a 2020, tak nějakých 18 miliard v roce 2021 nebo 2019 na tržbách 11 miliard zisk. to je ten neuvěřitelný příběh tohle. Jako ale 168 miliard dolarů market cap pro firmu, která pár let teď bude možná vydělávat pěkné peníze. to hmm, mi hmm, hmm, přijde trošku, trošku hodně, ale tak uvidíme, uh, co bude, co bude dál. No, uh, co tam máme dál? Ještě teď pojďme podívat za firmy. Under Armour, uh, AMD, Eli Lilly, Nvidia, Facebook je tam. Mezi nejvíce ztrátovými General Motors. Mám pocit, že si oni včera nereportovali náhodou výsledky. Philips uh, 66, Halliburton, hodně těch energií je tam, Krauthainz je tam taky Port Takže to jsou nejvíce ztrátové společnosti uh, Pokud jde o nějakém makro za ten včerejšek, tak byly takové smíšené výsledky Dočkali jsme se, dočkali jsme se uh, ADP reportu, který teda překvapil, protože trh čekal že bude reportovat nějakých 695 tisíc nových pracovních míst a byli jsme v podstatě na polovině. Každopádně ADP má občas tendenci dost ustřelovat od toho, jaká je potom realita, takže počkejme si na NFP. Tam je koncenzus nějakých 870 tisíc pracovních míst. Měli tam, byli tam PMIka z Evropy, Španělsko, Itálie, to bylo všechno sektor služeb minné zhoršení proti koncenzu, ale stále hodně slušná čísla. No a bylo tam ISM v Americe a to teda jako vyrostlo hodně kvalitně na 64,1, což si se nepletu. Tak je vůbec historický rekord. V Americe od té doby, co se to začalo měřit. No, a to samozřejmě povzbudilo ty trhy, když no, Ameriku, jak jsme jako viděli, asi až tak moc ani ne, ale třeba takový dolar, tomu se docela, tomu se docela dařilo, jo, no to se ještě o tom podíváme. Takže data ve směs asi teda pozitivní, když trošku z zve, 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 zved, investoři zvedli obočí v reakci na to ADP, vidíme, ale co, budou, co, budou, co nabídnou ty páteční výsledky z toho práce. A um, pokud by ale nějak jako výrazně zklamalo ty NFPčka, tak to by bylo zajímavé, no. Um, vysoká inflace, lidem se nechce do práce, rostou mzdy. To Úplně nechcete jako centrální bankér. <těk> tak co tam mám dál, no už nic moc. Jo, ještě včera se hodně řešil ten uh, Richard Clarida z Fedu. Uh, to je teda centrální bankéř, který měl pár takových zajímavých poznámek například, že by centrální banka mohla začít zvyšovat sazby už koncem příštího roku. Což si získalo pozornost, i když zase to není nic úplně světoborného, protože to nám v podstatě naznačoval i ten dot -chart, jo? Ten, ten, Median medián je no, no, ok, on je v podstatě na nule, ale vidíme, že tam pár lidí už by chtělo zvyšovat ty sazby, takže v Budiž, tak to nějakým způsobem vyroval pozornost, a zajímavé bylo taky to, že podle jeho názoru by Fed měl být připraven oznámit své plány na omezování. nákupu dluhopisů už koncem letošního roku. Desetileté výnosy mezi tím ale zůstávají stále docela stabilní, jo, ty výnosy na nějakých ten 19 no, nepateně rostly, ale pořád jsou samozřejmě velmi nízké, takže Uh, takový nějaký signál, jenom že už se možná blížíme pomalu, velmi zlehoučka k době, kdyby Fed mohl oznamovat nějaké ty nějaké své kroky budoucí. Um, a ještě pak jedna věc. Bitcoin a Ethereum včera docela pěkně rostly. Bitcoin je mám pod zpátky na nějakých 40 nebo 39 tisících. Aha, a Ethereum ten, ten překonal ta high. Uh, tohle týdne a je na 20, 2680 dolarech, s tím, že pomohly zprávy, zprávy o tom, že Google umožnil opět reklamy kryptoměn, i když s omezeními, které se týkají například povinné registrace u subjektů u amerických regulatorů. Um, ale v, v Google to dřív úplně zakazoval, takže určité rozvolnění samozřejmě, které zvýší náklady na marketingový marketingovou propagaci krypta um, No a pak jsem zapomněl ještě jednu věc, asi jste si už všimli o čem se taky včera hodně mluvilo vypadá to, že máme nový meme stock, protože Robinhoodi od svého nedávného IPO teda dost jako spektakulárně rostou to IPO nedopadlo nějak zajímavě, se propali 8%, potom stagnace, ale pak pondělí 7% úterý 24% a ve středu 50. A dnes je čtvrtek, že jo? Já jsem mám pocit řekl, že je pátek na začátku videa. Takže <laughs> se omlouvám za mystifikaci. Já už mám dnes pátek. Takže, no to je jedno. Každopádně, každopádně dost jako kvalitní růst. V podstatě z nic. Co jsem četl, tak se mám pocit včera začalo obchodovat s obcema Robin Hoodu, takže retail se do toho asi hodně naložil a položil taky a a 50% růst během jednoho dne. Takže taky zajímavá, zajímavá akce zdá se, uvidíme co, co se bude dít v těch dalších těch dalších, uh, v těch dalších dnech s tím, to, s tím mým stokem zdá se už teda a, a, to je víceméně všechno co jsem chtěl takže teď co? Teď se půjdeme podívat na, na uh, ten Forex, Uh, takže dolar včera silnější, uh, určitě s přispěním těch ISMek uh, odpoledních. Libra uh, taky potlakem pod tlakem po té 16. hodině vůči dolaru a dolaru se v podstatě dařilo po té 16. na většině těch měnových párů. Tohle je Japonec. Uh, Kanaděn relativně stabilní, tohle je Australan, ten je ten je uh, taky slabší vůči dolaru americkému a novozelandian se plus minus držel, i když taky nejdřív rostl potom, potom pod tlakem. Kačka, tam dnes, jestli se nebyl, máme tu ČNB. Já myslím, že jo. Takže tam eventuálně můžeme být docela svědky nějakých pěkných pohybů, mají se teda zase zvyšovat. Zlato, za to se podívalo velmi krátce nad 18, 30, na 1830, na 1830 dolarů a stříbro, tam to bylo hodně podobné tady máme tady tu ropu, jsou indexy v Americe, S&P 4400 jdeme do strany už nějaký ten den DAX v podstatě už nějaký ten týden do strany Bitcoin, Ethereum a nad gas 4,1 dolarů Měď 9300 do OK, a ještě se pojďme podívat na dnešní futures. Amerika je stabilní, Evropa plus minus taky. A ta Ázie dnes ráno vypadá taky, že se tam toho zase tak moc neděje. Takže čtvrtek zatím docela v pohodě. Makro. Zasedání Bank of England, která teda bude rozhodovat o sazbách a o té své Asset Purchase Facility. Vypadá to, že bychom tam měli mít jeden hlas ve prospěch. Teď nejsem úplně jistý. No, nějaké změny prostě v té, v té facilitě. Máme tam claimsy a máme tam zásoby zemního plynu v Americe. Tak jo. A tolik ode mě vše a pojďme se mrknout na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak, zdravím, co si myslíte aktuálně o krátkodobější investici do bank. JP Morgan Bank of America, jiné při nízkém desetiletém výnosu, při očekávaném růstu desetiletých deseti výnosů by měly nárůst i zisk banky. A tak já jako úplně krátkodobé obchody nedělám, takže já vůbec jako ani o tom neubažu a nevím jestli to je dobrý nebo špatný nápad. S, s těmi růsty výnosu a pozitivním dopadem na banky bych si nebyl tak úplně jistý protože samozřejmě uh, jednak ten ten růst výnosu může dostat trošku potlak tlak akciové trhy jako obecně a jednak Neporostou jenom desetileté, ale porostou i ty krátké. i ten, ten krátký konec výnosové křivky. Je otázka, jestli ten spread mezi tím krátkým a tím dlouhým se nějak jako výrazně zvětší, což si myslím není úplně zaručené. Takže jako čistě na základě tady tohle, um, Já osobně jako spíš ne, a, ale jako těžko predikovat vývoj sazeb, jo to. Kdybych uměl, tak si pískám a už jako nemusím dělat vůbec nic jiného. Takže, ale nějak úplně mi to uh, přijde jak nějak, jako super atraktivní. Dobrý den, pane Brichta. Uh, společnost AMD ze světa IT. Jedná se především o výrobce procesorů pro PC. Servery poslední dobou dost vyrostla a dělá mi starost, Za už neprošla, nepředostla svoji cenu. Máte nějaký názor na tuto akci? Tak Michala, já, já je sám vlastním AMDčko a je fakt, že teda teď to začalo zase docela růst um, možná až trošku moc. Takže drazí, zdá se, znovu jsou, wow. Uh, tak to je ještě víc, než jsem si myslel. Uh, z zdraví určitě jsou, teda drazí. Um, já to neprodávám, já, to je jedna z akcí, kterou chci držet dlouhodobě, i přestože jako samozřejmě uh, asi to bude jedna z mých nejdražších akcí v portfoliu momentálně bych řekl. Každopádně čísla dobrá, produkt skvělý, vedení skvělé. A... V... se bych to měl prodat, ale, ale říkám, já, já, jsem jako, já mám vysoké, vysokou toleranci vůči firmám, které mám v portfoliu, které považuji za velmi kvalitní, s velmi kvalitním managementem, takže to prostě budu držet a asi si počkám, až to klesne a nebudu to řešit. No, jak ta valovace, teď když se podíváte, tak tak uh, jaký 144 miliard, no, dělají nějaké 2-3 miliardy. Takže ten multiples je nějakých uh, 65, 48, 39, no, no, málo to rozhodně není. Ale ten produkt je skvělý. Jinak teda uh, taková zajímavost jenom, uh, kdybyste chtěli kupovat AMD, tak se vám otevírá možnost kupovat ho přes Cylings protože Cylings uh, a AMD se mají, AMD má koupit Silings v all stock dealu kdy za každou akci Silings má AMD zaplatit 1,72 akci AMD jo a když si to spočítáte tam je teďka fakt docela velký docela velký spread když si vezmete když si vezmete akci AMD uh, kolik tam byla ta cena Zapněme si tady kalkulačku vteřinku jenom. Takže AMD se momentálně prodává za nějakých 118 dolarů. To znamená 118 dolarů krát 1,72. Tak Sailing by teď měl stát nějakých 202 dolarů. A on stojí 144 dolarů, takže eh, docela, velký, docela velký rozdíl, to je nějaký 40% upside, pokud by ten deal se opravdu stál, jenže to je právě ten problém, jo. Eh, samozřejmě pokud by, v Evropě už to schválili regulátoři, v Británii také, v Americe to asi taky schválí, problém je ale Čína, jestli to tam projde, pokud by to neprošlo, tak ten deal padne a eh, ta akce se může jako, ještě propadnout, pokud by to každopádně prošlo, tak se uh, ta musí vystoupat na, těch, na, na, te, na ten 1,72 násobek AMD, za který se bude měnit. Takže samozřejmě, pokud si myslíte, že ten deal projde a chcete kupovat AMD, tak dává smysl kupovat Silings. Ale to je právě ta velká otázka. A je zajímavé, že ten spread jsem teď jako fakt docela dost rozšířil, hlavně teďka díky tomu růstu AMD, protože Silings zase až tak moc nedostane. Což uh, jednak teda může být spoj, spojeno s tím, že trh jako úplně nevěří tomu, že to projde, ale spíše než, že by to bylo způsobeno tím, tak bych řekl, že to je způsobeno tím, jak moc AMD roste a ti bíci na tom sailingu to úplně nechtějí nakupovat, protože samozřejmě ta valuace už je trošku mimo ten deal, že ten deal, ten deal měl být za nějakých 35 miliard dolarů, když to bylo oznamováno. A silence, teď má market cap kolik? No, přesně 35 miliard. A takhle by měl ještě nějakých prostě 40% víc. No, zajímavý. A ta situace, která ta, ta, ta tady teď je, tak asi to nechtějí úplně tlačit nahoru. Ale pokud ten projde, tak toho nahoru bude muset jít. Takže bude zajímavé sledovat tady tohle. Tak, AMD, teda to máme. E, pojďme dál. Dobrý den, Nardlho, poprosím o pohled a případně názor na Duolingo. Určitě znáte, jedná se o vzdělávací aplikaci, kde se poměrně zábavnou formou učí jazyky. Společnost sláv nedávno na burzu. Skrz IPO přijde mi, že tato aplikace je oblíbená a sám ji využívám, proto mě zajímá váš pohled. Děkuji za vaši práci. Jo, jo, znám. Um, taky jsem využíval a neviděl jsem vůbec, že jsou na burze, takže se pojďme podívat. Tak No nejsou žádné čísla no Těžko, těžko hodnotit 5 miliard market cap a um, ty tržby jsou hodně nízké hodně Za mě docela drahá záležitost, když se dělá ty tržby Co dělá ta akcie No jasně, že dělali IPO teď, nedávno. Když poptávka, poptávka o tom produktu asi hodně vzrostla díky covidu. Lidé mají spoustu volného času. Já osobně bych si na to spíš dával pozor jo, mě to přijde drahé, ten to IPO je velmi kalkulova kalkulované, stejně tak jako v případě všech to ostatních firm, které dělají IPO, že jo. Robinhoodi a tak dále. Takže, pro mě jako IPO teď, obzvlášť těch firm, profitovali z covidu, což bych si ty že oni budou. Tak nevím, no. Moc, moc mě to nebere. Tak, ahoj, co Telurian, stále u teba bullish sentiment, Arlpo ještě držíš, Robko se opět ptá <laughs> na Arlpo. Uh, Robe, pořád držím, uh, Telurian, včera mám pocit nějakých minus 17%. Uh, oni oznámili uh, nový, oni oznámili prody akcí, takže takhle by měla reagovat akci, akcie, samozřejmě, když se oznamuje nový prodej akcí, ale mám pocit, že oni, tam, tam, tam ta reakce byla ještě možná trošku větší, protože Telurian, kolik oni mají, oni, mají, oni nějakých 35 miliard, že chtějí nových akcí a to je méně než desetina. To je méně než desetina a ta akce se propala o nějakých, nevím, 16-17%. Kolik těch akcí mají? 427 milionů, jo. A, takže tam, tam propad reakci na ty, ty nové akcie a Uh, to je takový kalkulovaný gamble u mě, ten Telurian. A RLP to je akce, která mi začíná konečně dělat docela radost, musím říct. A to byl takový value buy pro mě po dlouhých útrapách. Takže držím. Nemám plánu nějak prodávat. Když ten třeba, jako určitě, určitě bych nepřikupoval na těch lidích cenách, no, to taky dodávám. Tak, dobrý den Jaroslave, kdy jste si měl, kdybyste si měl vybrat ETF, -ko, který kopíruje nějaký akciový index, například S&P 500, stačila by jen ta Amerika nebo rozložit do více částí světa, Ázie, Evropa. Není ten globální trh tak propojený, navázaný, že pohyb bude korelací na celém světě? Ptám se proto, či v rámci pasivního pravidelného investování mi stačí ETF, -ko, které kopíruje S&P 500, nebo bych to měl rozložit po světě? Děkuji za odpověď, Marian z Bratislavy. Um, Mariane, já si myslím, že pokud to máte hodně dlouhodobě, tak vám asi to pičko stačí. Um, protože podle mého názoru Amerika bude dlouhodobě i nadále překonávat Evropu. A myslím si, že i Asii včetně číny. Jo, pokud to máte krátkodobě, tak těžko spekulovat, jak chci má krátkodobě, Ale zase na druhou stranu asi nějakou úplně velkou chybu byste neudělal, pokud byste tam přidal něco málo z těch regionů Evropa, Asie, protože je pravda, že Evropa je relativně levná, Asie stále ještě docela rychle rostoucí, I když na těch indexech to zase až tak vidět nejde hold prostě chování Aziatů k akcionářům není zdaleka tak uh, dobré jako chování amerických firm akcionářům. Protože je, růst je jedna věc, ale prokud ty peníze promrháte, uh, pokud ten kapital promrháte, tak z toho jako akcionář zase až tak moc nemáte. Jo? A tam se děje spousta věcí, které se mi líbí. Jo? I, I v Číně. Takže, takže um, jo, asi asi to S&P, uh, asi, asi to S&P ETF -ko stačí, když teďka v této době zrovna prostě kupujete ETF, -ko, které je relativně drahé, třeba oproti té Evropě. No. ty akce v Evropě jsou, jsou docela levné, no. tak jako Možná teď trochu, trochu, Evropy a potom zase, až to spadne všechno, tak nakupat do Ameriky. Těžko říct, je no, to je těžký. Jinak ale souhlasím s tím, že ta korolace tam prostě je. Jo? Takže pokud bude padat jedno, budou padat i ty, ty, ty další. Hlavně třeba pokud bude padat Amerika, tak budou padat i další. Ta korelace je především ze strany té Ameriky do, do zbytku světa. Dobrý den, Neroslav. Ráda bych se zeptala, kdybyste jako investor měl možnost používat jako zdroj informací pro své obchody buď Bloomberg nebo Seeking Alpha a musel si buď Bloomer nebo Seeking Alpha a musel si vybrat ten jednu platformu, která by to byla. <laughs> no, no, vy mi teda dáváte těžké otázky. Jestli by si musel vybrat mezi Bloombergem a Seeking Alpha, tak to teda bych fakt nechtěl si vybírat, protože každá z těch platform je k něčemu jinému a každá je pro mě super užitečná. Takže já, se na to, já, já, vám na to ani neodpovím, protože mě bolí mozek z té otázky. je velmi těžká situace a doufám, že se to nikdy nedostanu. <laughs> fakt nevím. To by bylo strašně, nevím, uh, asi Seeking Alpha, ale pak bych to s velmi těžkým srdcem, bych to, bych to, se toho vzdával. No, no nechci o tom mě přemýšlet. <laughs> tak a mám tady, uh, maže mi to dotazy, zavináč další dva mi tady přibyli. <laughs> A Jardo trochu nesouhlasí s tím, co bylo řečeno na povídání o k alfabetu. A hlavně k YouTube reklamně, myslím, že Martin Jakubec řekl, s tím nic neděláš. Stačí si stáhnout prohlížeč Brave a nemáš žádné reklamy před videem, ani ve videích, používám už přes rok. Dokonce nemám bannery na web stránkách. Brave skopíruje všechny záložky i historii, tak jako v Chrome, takže ani nepoznáš, jestli změnil prohlížeč. Myslím, že tyto služby můžou udělat do budoucna paseku v příjmech s reklam. Ale pouze můj názor, díky za komenty, sleduj denně. Um, já jsem, mám pocit, já jsem dřív používal uh, adblocker, no já používám stále adblocker, ale, ale uh, u YouTube už stejně mám premium, takže ty reklamy bych tam neměl ani tak, ale jestli jsem nepletu, jestli jsem někde četl, že ty adblocker prohlížeče nebo ty tyhle ty služby používá snad nějaké 2 nebo 3 z lidí, co surfují na webech. Takže to zase. Nechci kecat, jo, když tak si to ověřte. A teď How many people? OK. 27% amerických Users, block ads, ok, tak to jsem trakecal úplně těžce, to si myslím, že je to mnohem... 60 milion 65 milion users. Wow, to si myslím, že to je to mnohem, mnohem mín. To je fakt tak moc? 763 milionů uživatelů blokuje reklamy. No tak, OK, ale přesto všechno zdá se, že se firmám docela daří. Takže zase, že už to až tak moc neroste. No, je to populární služba, ale jak vidíte na, ten, na, ten, na ty tržby z reklam, uh, to zase až tak velký dopad nemá. Teď si představte, kdyby ty firmy to byly schopny nějak obcházet ještě a všichni ty lidi by ty reklamy museli sledovat. Takže OK, díky za tip, ale myslím, že Martin ví, že, že tyhle ty služby jsou. Jo. Já jsem tam mám pocit, říkal v, v, tom videu, že, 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 jsou. Mluvili jsme tam právě o Takže jo, souhlas tady tímhle, že to je fajn služba. Karel. Ahoj, z velké pětky mě chybí jenom Google, protože prostě všichni děláme chyby. Po té, co se reportovali minulý týden poslední čísla, tak si začínám říkat, jestli Google nekoupit i za tyhle aktuální ceny. Při tomhle růstu, co reportovali, tak akcie prostě 10% ročně snad, udělat, snad dělat bude. Hlavní problém je, že se mě prostě do Google nechce naskakovat na all time high. A pak tady máme Amazon, pokud se Amazonu podaří nasadit autonomní dodávky a drony a last mile delivery plus ještě více zautomatizovat jejich sklady, mohly by dramaticky snížit náklady na ten jeden milion lidí, co platí. Uh, to je pravda. Uh, plus, teď začali nabízet svoje, svoje sklady a doručovací služby i konkurentům, jako je uh, třeba Etsy, takže další uh, revenue navíc. Jenže Amazon teď začíná nahrazovat Facebook na pozici nejvíce kritizované společnosti ze strany FTC a kongresu. Uvidíme, co bude s MGM akvizicí, jestli projde. Plus, AWSko aktuálně roste pomalej uh, než třeba Azure a Google Cloud. Takže teď otázka, kde vidíš větší potenciál. Obě dvě jsou to skvělé společnosti, Google asi dokonce i lepší, ale ta cena. Uh, víte co, Karle, uh, já si s tím letím skoro vůbec nedělám hlavu, protože já vím, že to, ne, ne, že to nejsem schopný jako dohlédnout do budoucna. Jo? Takže um, já jediné, co, co víceméně řeším, je cena, za kterou ty společnosti nakupuju a snažím se mít pokrytý celý ten funk, v podstatě a všechno jsou to skvělé společnosti jo? A, a každá z nich bude mít nějaké problémy, z e, regulátory asi jo, budou nějaké vlastně komplikace, a, ale ty ceny, samozřejmě že to není nějak jako extra jako levné, ale myslím si, že jsou mnohem méně zajímavé a mnohem dražší společnosti na trhu než tady tyhle. Jo? takže asi tak, no, tak jako, která, na tom, která, která, má, to, to, je taková většiná diskuze, která s společností má největší mou, a která je nejsilnější, jo za mě Google, a Amazon jsou ty, ty, asi top dvě, které bych jo, kdybych jako měl typovat, bych typnul, že, že ten jejich z model nejvíc jako zajímavý no? a nejsilnější, ale kdo ví, co bude jako za pět let prostě, nikdo takže um, tímhle se moc nezatěžuju <laughs> protože to, že to ne nevy nevymyslím um, myslím si, že, že ta cena není zase tak jako extrémně mimo u nich, jo, u Amazonu ani u Google, pokud to máte dlouhodobě a když si s tím nevíte rady, tak uh, řešení může být vždycky prostě dát tam nějakou jenom malou pozici na začátek, uh, radovat se, pokud to dál poroste a radovat se, pokud bude klesat, abyste mohli, že můžete přikoupit jo, takže to je takové jako uh, uh, jednoduché řešení možná vašeho problému. Tak jo, to je vše, um, takže děkuji za vaše dotazy samozřejmě, pište dál a uslyšíme se znova zítra. Mějte se hezky a naslyšenou.